Budíček! Tak já vás tady vítám u třetího dne na táboře. Přes noc nám celkem pěkně nasněžilo. Sice je to nic moc, každopádně dovádět se na tom dá. Takže teď hráli takovou hru zvaná volavka, kdy jeden je volavka, má peceř na to, aby utek, ostatně ho musí chytit, svalit na zem. Já jsem byl taky volavka, přežil jsem asi 2 vteřiny. Tak, dneska nevím, co je vůbec v plánu, nějaký asi celotáborový hry, zase asi s nějakou tu tématikou kriminalistiky prostě, no a tak. Včera jsme odlejvali nějaký stopy, dneska zjistíme, čí to bylo. Asi půjdeme potom zloději, já vůbec nevím, tady toho na starosti nemám. Já mám na starosti jenom děcka a dneska momentálně jenom kluky, protože holky si chtějí strašně moc přispat. A nechtějí na rozcvičku z něco, pánové jsou bdělí, takže jdou. Takže až bude nějaká akce, možná se vám ozvu až asi ze snídaně, tak. Takže nějak tak, no. Proč to udělal, Honzo? Proč? No proč? To bouchlo. Ti to bouchlo, tak jsi to hodil prostě mimo planetu. Ano. Paráda. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, jeden řep, dva řepy, tři řepy, čtyři řepy, 5 řepů, 6 řepů, 7 řepů, 8 řepů, 9 řepů, 10 řepů. Jsme všichni? Jo. Jo. Máte hodinu na to si uklidit. Ale já vám dávám jenom 10 minut na uklid. Filipu, ne ze záběru. Máte 10 minut na to si uklidit. Já si zatím připravím šmrtku, napíšu si vaše jména. Pak si vás všechny obejdu, Mráček si dá 10 kliků, Daník si dá taky 10 kliků. A už nevím odsaď. Pak si dáte 20 řepů. Šup, máte 10 minut na to uklízet, ale jedu! Jinak tady ta švýcarská chata, to je chata holek. Ta spodní chata je naše. Pokud si pamatujete na video, kde jsem mluvil o tom táboře, jak jsem omdlel. Na tom zdravý zdravovědě. Tak to bylo přesně tam dole. Za náma, já vím, ale před náma. Hej, oni fakt šli k tomu vodopádu, podle mě jsou pak blbí. Máme jít tady k tobě, jo? Rychlíci, to je hůře. To není ale ten posvátný strom, ne? Ne. Ten, co tu stál, bouřky se bál. Kroku té nehody, přidej jeho výšku, vynásob průměrem, číslo mi řekni. 2000, počkej, 2002 plus výška stromu byla kolik? Ne, výška stromu a vynásobí průměrem. Ale výška stromu, průměr, výška, můžeš udělat průměr ze dvou čísel, nejenom z jednoho. Že máš 2002, měřil 46,5, takže to máš 2002 plus 46,5. No teď jo, jakýho roku to stalo, ne asi. Ne. Jakýho roku to stalo? Byl vyvrácen roku 2002. No, 2002, 46 metrů. Střelilo to. Jo. Ježíš. Na balistice jsme měli úkol jako tým prostřelit
kelímek, měli jsme na to 5 pokusů, měli jsme ho strefit 3x, nestrefili jsme ho ani jednou. Teď jdeme na vyhodnocení trasologických stop ze včera a to bude potom konec tady toho videa. Vždycky to budou ukončovat dopolední etapovkou, protože potom se dělá velký nic, takže tak no. Ale dneska bude i odpolední. Ale to bude velký nic a to nebudu natáčet, nechci mít hodinový video, děkuju. Naše stopa se zlomila, tupí.